propagátoři levného piva a hejtři trdelníku kluci z Prahy. Nejskromnější člověk na světě Janek Rubeš, aka My name is your problem a nejmilejší člověk na světě Honza Mikulka. Byli na YouTube, když to ještě nebylo in, následně působili na streamu nebo seznamu a před pár lety se vrátili zpátky na YouTube. Nejspíš nejprospěšnější české youtubeři a investigativní novináři, kteří upozorňují na podvody a dělají Prahu krásným městem pro život nebo dočasnou návštěvu. Ahoj kluci. Ahoj, děkujem, to je. Tějo. To bylo tějo. úplně brutálně hustý a bylo to fakt krutý, tě. Já Myslím si, zjistím, že to stačí. Děkuji, že jste přišli do podcastu pro hrdiny a chtěla jsem se zeptat, Janek je sice Janek, ale je to Jan, takže vy jste Honza a Honza. Jan a Jan jsme. Teď, teď když jsme šli sem nahoru, tak tam na vás, Slaváku, za Jankem někdo přiběh a říká Honzo, můžu si s tebou udělat fotku? Tak jsme se smáli. A Honzo, Honzo, tam... utek. Jo, nechtěl mě, jsem z toho pochopil. No, takže ti říkají, Honza. Ne, říkej mi Janek, se Janek. Jo, no. občas se někdo poplete. A jak to vzniklo, ten Janek? To Protože můj táta byl Honce, takže mi říkali Janku. Aha, aha. Byl... A na Wikipedii jsi Jan. <laughs> je to tak, ne? <laughs> tak to je důkaz, že Wikipedia loží. <laughs> nejsi na Wikipedii Jan. No někdy jsem viděl Jan. Určitě, tak možná v mý občance. Uka. <laughs> Jasně, že tam je Jan, ale tak to přece... Uh, asi to, to by si měl před... říct ten člověk, jak se chce jmenovat, ne? To můžeš ne? Předělat, ne? To, jo, to by bylo složitý. Není? Taky jsi zpředělávala. No. Není to složitý. <laughs> <laughs> <Okay>. Nepředělávala. <laughs> Teď trenduje písnička od Kovyho, první hmm. místo v trendech. Hmm. To je prostě klasika. No? A vy jste tam na featuringu? <laughs> Pro mě, bych jsem chtěl říct, že naše video nikdy ještě v trendech na YouTube nebylo, víc, tak jsme z toho nešťastní. Přestože ta naše epizoda má víc zhlednutí než. Co? No a zjišťovali jste, čím to je? Protože to říká spousta youtuberů, že co mají, já nevím, za den 300 tisíc views, tak říkají my nejsme v trendy. On ten YouTube tam nedává ty nejúspěšnější videa, protože je to vlastně zbytečný. Protože vlastně ty trendy fungují tak, že uh, ti tam přivedou další diváky a ve chvíli, kdy ten YouTube vidí, že to naše video už vidělo vlastně všichni, tak je zbytečné tam dávat. A to je tvoje teorie, nebo je to no, nějak to tak ověřený? Je. Jaký, jakou chceme mít volnu tohohle z toho podcastu? No hodně neformální. Hodně neformální, no, super. No, no a dobře, tak dobrý, utíkej, běž, v, běž, dobrý vtip. Běž, utíkej, posloucháš nás dobře, běž dál. Tem, drž tempo, tempo protože většinou poslouchají běžci většinou ne, podcasty. No no, no, no Řiď. No, no, kluci, tak mi poradte, já chci vědět, jak to jako dopravdy je. Vy jste na YouTube dlouho, takže asi jako víte trošku, jak to funguje, ne? Ty algoritmy. Ha, okay. Proč nejste v trendech? To, ale to fakt nevím, fakt to nevíme, opravdu. Já si myslím, že jako proč je jediná... to, proč je to tajemý? Jediná moje teorie je, že naše videa jsou v nějaký kategorii, který se jako Tomáš si vybírá, že se seš blogy, cestování a tak dále. My jsme něco, či, co tam jako zprávy a politika a já si myslím, že ta kategorie je jako pro ty trendy zapovězená. Ale to je jenom moje teorie, nemám ji potvrzenou. A proč to je zprávy a politika? Protože přinášíme zprávy. Ale zprávy, nejsou, zprávy, no. <laughs> uh -huh. A neskoušeli jste změnit tu kategorii? Abyste byli v trendech? Vidím, že vás to mrzí, že ne, nejsme v trendech <laughs> <laughs> se věci, A ne, nás nemrzí, že nejsme v trendech To je spíš řetujem jak vzniklo slovo ruličkář? Já jsem to zaznamenal ve spojení s váma. Vzhledem k tomu, že čeština hmm. není můj materský jazyk, vůbec netuším, jak to vzniklo. My jsme to troš, slovo trošku zneužili, protože původně ruličkář byl muž, který v ruličce měl peníze v ruličce zabalený, hmm. a, a směňoval peníze lidem na ulici, prostě za to táče nebo těsně po to táči a z toho vzniklo to označení, ale asi taky do nějaké jako míry mohli oni podvádět, že dělali takzvaný gypsy switch, to znamená, že prstem jako jednu tu bankovku schováš, když předáváš ty peníze. Jo, ty jsem dělal nějakým polským filmem. <laughs> no, jak se to dívá. Um, ale, takže my jsme jako přenesli tenhle ten název, který asi někdo to před námi musel říct, jako, že běhají tady ještě ruličkáři, takže jsme to začali používat a myslím, že jsme to uh, slovo nadužili, nebo jako přivedli ho zpátky k životu. To je hezký? To nevím. <laughs> no a ty jsi uh, dneska sebral kolik milionů běloruských rublů? Já jsem nic nesebral, mě bylo darováno <laughs> ne, pánem rubičkářem. Ne, nepočítal jsem to ještě. Uh, povězte mi, kde, jak oni přijdou na ty prošlý běloruský ruble? Působu reálně nevíme ještě. Uh, my si myslíme, že jich je možná víc. Jste se to... nikdy nezeptali? A to my se ptáme. Uh, to my se ptáme, ale oni, oni zase tak sdílní nejsou. Uh, oni asi si taky nějakým způsobem chrání svý know-how podvod podvodkářský. Takže je to jako něco, čemu se budeme věnovat jedný z budoucích epizod vlastně toho seriálu, který se tak jako jmenuje Rulička, že vychází vlastně u nás na YouTube každý měsíc. Každý, každou něco jako druhou neděli v měsíci. Máme novou epizodu na přímo jenom tohle téma, protože my, jsme, my už je točíme díl, tyhle ty pány, co takhle mění na ulici a zjistili jsme, že toho materiálu, kolik už jsme natočili, fakt vydá jako na seriál, bohužel, protože jsou tady s náma dlouho, dělají dělaj tuhle šmelu už moc dlouho a už je moc dlouho pozorujeme a tím, že je teď publikujeme, tak doufáme, že se to i začne trošku posouvat, že když to téma, že se o něm bude víc vědět, víc lidí bude vědět o tom, co se děje na té ulici, tak bude třeba větší šance to z té ulice dostat pryč. Mm -hmm, takže odpověď, jak přijdou na běloruský rublin, nevíme. Víme prostě devalvovaná měna v Bělorusku, někde prostě byl kamion hrozně moc běloruských rublů a někdo je tady distribuje mezi tyhle pány. Jakože jim to posílá jako balíček z Běloruska? to ne. Někde tady jsou. A on to zase není zase tak jako důležitý. Jo? Jako je to prostě... No mě to zajímá. A no, tak je to jako, kdybych já tady přinesl prostě deseti halíře, tak ty taky, když se rušili, tak si prostě lidi nechali toho doma pitlík a každý to někde doma má schovaný nebo staví 20 korun nebo 50 korun papírový. A viděl, uh, viděli jste někdy jako fakt velkým množství tady těch rublů? Viděli, no, u sebe. <laughs> u Janka doma. <laughs> Že kamion? Kamion ne, ale mám, to, mám toho fakt hodně. Chceš, chceš vidět kamion Coži... běloruských? Čau, holčičko, už jsi, jsi, jsi někdy viděl kamion. Takže pak bude nějaká instalace, jo, umělecká. A jo, to by mě bavilo, to jsem párkrát chtěl. Dobře, tak jo, uh, vy v ulicích. Prahy zažíváte spoustu zajímavých věcí, třeba kopance nebo plivance a tak a tak viděla jsem nějaký ten bizárek, kde na vás pan uh, vytahoval svoje přirození. ale co? Co, co viděla? <laughs> Chceš vidět nerozkostičkovanou verzi? <laughs> já jsem neměl odvahu se na to já nikdy to moc podívat. Ty abych přišla na návštěvu, co? <laughs> ne, kamion! A to? Nekostkovanou verzi. Já to mám tady. Já přijdu ráda. To je dobrý materiál pro Hiro hero. hero ostatní tři, že... <laughs> Tak jo, tak to ukážeme uh, hero hírou části. <laughs> Co bizárek ve smyslu výhružek? Jako nějaká výhruška, která přišla, abyste místo toho, abyste se lekli, že jste se jako zasmáli. Uh, no to se většinou zasmějím, když, když prostě, já nevím, oni říkají, že mají kamarády v albánský mafii a, a takový, to je jako srandový, no. Pejskové, který štěkají, no. Uh -huh. A něco jako mega <laughs> Ta albánská mafie mě přijde vždycky vtipná. Jako, I have friends in Albanian mafia. <laughs> tak to je prostě. A, ta tady ještě je? Vím, že tady byla kdysi. Ale... Nevím. I kdyby, jako tak. Ne, je to, je to, jako, ne, je to komický. Je to, no je to, to samozřejmě, nevím, ale... ale... Nejsou žádné výhrušky. A ty, které jsou, tak jsou lži, anebo jsou to prostě... Jako, jako když se hádají prostě, nevím, dva hospodský a ten, Chápu. nebo dva, jako prostě. Chápu. Už, se, už na... se prostě nebojíte vůbec no, to spíš tím chci naznačit, že jako nikdo se toho nemusí bát, že to není, jako, to není reálná hrozba, že vám prostě tady zoufalec na ulici říká, že na vás pošle albánskou mafii. Jako že přijde za albánskou mafii a říká, tady tenhle ten youtuber, sej mi ho prostě. O, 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 jdu na to, tě. No já jsem spíš jako čekala něco ve smyslu toho vytaženého vy, vy, vy přirození. Až se za mnou přijde albánská mafie a vytáhnu na mě své přirození, tak to bych jenom říct, že to bych asi nechtěl zažít. se stříhal pak na hudbu YMCA. <laughs> so the Albanian mafia showed up at my house and I was like, YMCA. Kluci, říká se, že nemáme rádi turisty. To se jenom říká, nebo je to nějak, to cítíte, pocitujete? Hmm. Není to ta nejoblíbenější jako entita nebo skupina lidí. Asi je taky dobrý vědět, že my jsme taky turisti, když někam jedeme. Uh, yes. jako za hranice Prahy já bych jako tady bych jako rád uvedl na pravou míru, to turista se často vnímá přesně teda možná jako nějaký negativní slovo, ale uh, v podstatě jakýkoliv návštěvník Prahy který není lokál, no tak je turista a jako na tom není nic špatného to jako přece dobře a turismus přináší jako zemím a městům regionu spoustu peněz a je to jako super, díky tomu se ty kraje můžou rozvíjet takže turismus je dobrá věc Skvělá věc. Uh, no, tak jako naše oblíbená hláška je, uh, moje holka si vždycky zapisovala, když jsme chodili přes Karlův most v době covidu a byli tady jenom český turisti, tak ty hlášky prostě, které padaly, byly skvělé. A ta nejoblíbenější moje je, uh, jako za první, když ty český turisti říkali, to je skvělé, které nejsou ty turisti, mm -hmm. to, to bylo vlastně zajímavé slyšet, A protože oni se nepovažují za turisty. Mm -hmm tím, že jsou z Čech, tak přece já nejsem ten turista. I přesto, že ty jejich potřeby jsou v podstatě stejný, nebo ty zájmy, jako jdu se podívat na památky, jdu si koupit Starbucks a dělník, což mě teda mimochodem vlastně překvapilo, jak ty český turisti za, s tím šli. A no, ale my jsme taky turisti, když někam jenem. A já si myslím, že zásadně ten šetrný turismus, to znamená jako já na to místo nejedu, aby se to místo přizpůsobilo mně, ale já se nějakým způsobem přizpůsobím jemu, nebo minimálně k němu mám respekt takovej, abych, abych ho třeba zachoval pro dalšího návštěvníka, takže jako když jdu úplně do nějakého blbýho detailu, tak když si udělám tábořiště u řeky, tak po mně má zůstat o něco čistší, než když jsem tam přijel, ne, že má zůstat špinavější a bohužel a většina, nebo ne většina, ale plno turistů k Praze přistupuje stylem, je mi to úplně a jako I don't give a fuck. Naposledy jsem sundoval prostě dva jako dospělí třeba 40-50 letý Švédy ze Sochy z Karlova mostu. A přišlo mi tak jako úplný halus. to vlastně jsem říkal, where are you from, jako, In Sweden. Ne? A říkal, jako, jako. <laughs> A takže a debilní je, pardon, že pak tyhle ty lidi vlastně mluví za ty ostatní turisty, že Že já teď tady řeknu, že lezli turisti po Soše na Karlové mostě a automaticky tím všechny. Mm. A to jsou to dva a ten den jich v Praze bylo 10 000 a zbytek to neudělal. Že? Zřejmě, jako to, co říkáš ty, že to je hrozně příjemný, jako žít ve městě, kde jsou různý uh, lidi, tak to je super. A já bych byl mnohem radši, kdyby ty lidi tady samozřejmě byli. Jo. A oblíbená věta mého kamarádu, když jsme vystoupili v Londýně prostě na ulici a tam bylo třeba 40 různých světových restaurací. Jakože každá restaurace měla majitele z té části země a, a svůj výběr jídel byl prostě nekonečný a on přesně říkal za imigranti, velice ironicky řečeno. A bylo to prostě skvělý. Jako když žijete v metropoli, mm. kde se prostě mísí různé životy, různé kultury, různý cokoliv, tak je to super. A, a, a Londýn, New York, Praha, doufám, nebo je, tak začíná být taková. Je to, je to prostě fajn. A mm. to mm. To přesně to, co popisuješ. Že jako slyšíš různé jazyky, zažíváš různé zvyky, slyšíš různé kultury, tak to je super. Vy jste experti na Prahu a vím, že nemáte rádi slovo Češi nebo zobecňování, ale když jako mluvíme o nějakých specifikách národa, tak trošku jako musíme uh, zobecňovat. Jak se liší Pražané od zbytku republiky? Bydlí v Praze. Teď, teď budeme generalizovat. Bydlí v Praze. No jo, ale mě zajímají vlastně ty nějaký men, mentalita, nebo přístup k životu. Jsou tam nějaké odlišnosti? Sunám si brýl. Já nevím, to, ale... Nenašel jsem se. Ne, tak já, jako... Já si opravdu dávám bacha na to říkat všichni. Snažím se. A, a mě měštvu úplně víc. Jako když někdo řekne prostě... Češi jezdí do Polska a kradou tam. Češi v Chorvatsku prostě zničili uh, místní lesy. ne, ty, já jsem Čech a nic jsem z toho neudělal. A je to fakt nusný. A tak jestli tady teda mluvíme úplně otevřeně. Kolektivní vina je špatná věc. Cože? No jasně, ale my jsme se třeba naučili u těch jako cikánů. Že prostě představa, že vyjde článek jako cikáni kradou okamžitě naběhne prostě komplet česká mediální scéna a řekne, jak si tohle můžete dovolit a druhý den prostě ten člověk končí. Mm -hmm. A článek jako Češi začali hromadně šetřit. Češi prostě hromadně odjeli na domovu do Chorvatska. Češi nerozumí financím. Češi vzali Prahu útokem. Češi vyrazili do hor. Úplně normální. A kdyby tam se lidé, tak... <ti một> já <tějí> no, nevím, plno lidí přijelo, nebo jako prostě plno lidí tady je něco. A přece jako vzít 10 milionů lidí a říct o nich, že oni všichni něco udělali, je blbost. No protože já jsem byla na Ostravsku a tam se mi prostě smáli, že? že jsem z Prahy, přitom nejsem z Prahy. <ti một> Hmm. Ale prostě jsi... a přestali se smát <laughs> prostě jsem asi nějak mobilá, tak jsme jako smáli ale oni to tak vnímají, že Praha pro ně prostě je oddělená oddělená věc tak jestli to vnímáte taky nějak uh, to je asi nějaký syndrom hlavního města a to funguje asi bych řekl v plnozemích světa že, že hlavní město versus zbytek země je nějaký uh... no a je, jde to od zbytku země vůči Praze ale jestli něco jde i jako z Prahy jako z... dál, ne? Teď no, no, když funguje syndrom hlavního města no. na Ostravsku, tak jestli funguje, nevím, syndrom okolních měst. měst? <laughs> uh, nevím, fakt mě nenapadá nějaký jako specifikum, co by Pražáci a Pražecky měli jinak, než zbytek republiky. Uh, nevím. Mm, tak dobře, tak já se zeptám jinak, <laughs> úplně doblně. Uh, jaké jsou Češi? Samozřejmě teď budete muset generalizovat. Ale tak všichni jsou tlustí, prostě pijou lahváče, braníka u televize, nadávají všichni na politiku. Každý jsme nějaký jiný, ne? Všichni jsme jedineční. Já ne? Co si myslíš ty, Honíko? Já to vnímám nějak stejně. Já to fakt to nedokážu říct. A možná ještě k té předchozí otázce, tak jediný, co mě napadá, že když třeba jedem s partou z Vejšky, jsme byli na Moravě, jsme jeli přesně do sklípku a tohle, bylo to skvělý a tak jako na začátku přesně se tě všichni nějakým způsobem, ne zase všichni, prostě, tak je tam jisté dobírání si typu, a přijeli si dáme jim to horší víno a tak dál. A tak jako pojď, já se tomu zasněju, já se s nima popovídám a oni na konci přijdou, po tě a řeknou, že jste dobrý jako docela, jako v pohodě. A tak to je to milý, takže možná ta odpověď na to je, že musíme víc cestovat. Musíme si, mě, si mě z té Prahy občas vytáhnout paty a ukázat se zbytku republiky, že, že, jsme docela fajn, jako, tak třeba to děláme i těma videama. No. Mm. Že kluci z Prahy ukazují, že, že, jsme jako vlastně úplně stejný jako, jako, zbytek v té republice. No. So, mm. že ten internet mu docela pomáhá. Mm. Že to jako vlastně milý. Mm. A když... Máte... mají internet na Moravě, to už <laughs> Vnímáte nějaký feedback třeba od těch svých kamarádů z ceziny? Že říkají, my jsme si mysleli, že Češi jsou takový, ale teď vlastně jste nám to vyvrátili. Uh, já asi tak jako naprosto to si můžu říct skoro s jistotou, že drtivá většina světa absolutně netuší, jaký jsme, protože ani neví o naší existenci. Uh, no, tak určitě tak... Poláci mají názor, asi Slováci, jsem Rakušané, hmm. Němci. Já myslím, že nás mají rádi. Určitě. Jsme, jsme, milí. Když se podíváš na tu mapu toho Německa, jak tam takhle vykrojená ta část v naší zemí. Ty, ty jsi, narazil na to, že, nebo ty jsi řekl, že bychom měli víc cestovat. A já jsem když si natáčela rozhovor s Milanem Knižákem a on říkal, no, ono se jako říká, že když se chcete zbavit nějakých předsudků, jak musíte vycestovat, ale pravda je taková, že když ty předsudky máte, tak se vrátíte a ty předsudky jsou ještě větší. Co <laughs> si o tom myslí? Já to jo nevím, takhle to asi nevím, nebo já fakt nevím, nedokážu takhle říct. Na druhou stranu si myslím, že to cestování je jako fakt skvělá věc, že jako fakt vidět ty jiné kultury, zažít jako jiné místa, je strašně obohacující, jako mě to baví strašně, vlastně je to i důvod, proč ten náš pořád je v podstatě jako cestovatelský pořád, je to pro cestovatele. A my jsme třeba společně jsme byli v Iránu, bylo to jako skvělý, bylo to jako možná země, o který, dneska už si myslím, že je to lepší, že to nějaký obraz té země je nějaký a hodně do toho určitě bude prostě zasahovat politická situace, ale do toho s tím my jsme vlastně nepřišli do styku, takže to mě se ani jako nesluší hovořit, ale co jsme potkali ty lidi, s kterými jsme měli šanci mluvit, bavit se, dát si večer prostě čaj, tak to byl jako velký zážitek. A, A rozhodně se to jako nezměnilo, když jsme se vrátili, že bychom si řekli, že bychom se vrátili k tomu stereotypu, který mm. by mohl vzniknout, když se řekne, jede se do Iránu na dovolenou. Mm, mm. No i Irán, když jsme u Iránu, tak uh, málokdo kdo ví, že to je vlastně uh, země zatížena sankcemi jakože nejvíc na světě. A vy jste narazili na nějakou jako sankci, která by vám nějak omezila? No, jasně. Tak my, my jsme, tam se nedají používat platební karty. Ano. A my jsme přiletěli, podle mě, v neděli, takže bylo všechno zavřené, neměli jsme žádný peníze mm -hmm. a potřebovali jsme si vyměnit peníze. A teď často otázka, kterou slyšíme, kdo je tak blbej, aby si měnil peníze na ulici. Dva kluci z Prahy s investigativním reportérem ještě Honzou Tunou, dalšími dvěma youtubery a naším kamarádem jsme si samozřejmě šli vyměnit peníze na ulici, protože to bylo jediné místo, kde šla si vyměnit peníze. Pán vytáhl, ano, růličku peněz, tady se k tomu opět dostáváme, ze své boty a za velmi slušný kurz, nutno podotknout, nám prostě vyměnil a všech proběhlo v naprostém pořádku. A byl moment, kdy on ještě vytahoval pak nějaký peníze z ponožky a vím, že, já už si nepamatuji ty kurzy, to byly nějaké jako 100 tisíce nebo miliony. Jo, ja, jo, ja, to fakt to byl štos. A on prostě jako řekl tady, my ti dáme 200 dolarů, ty nám dáš milion a na konci jako nechtěl dát třeba 50 tisíc, že řekl, a to je fíčko moje. A teď samozřejmě jsme se tam udělali kroužek kolem něj, tady přesně novináři a youtubeři. a jsme, ne, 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 jsme se dohodli takhle. A teď jsme se tam jako handrkovali. Říkal, říkal si my name is your problem. To jsem, to jsem určitě neřekl, ale, ale pak jsem naopak do toho vstoupil a řekl jsem, kluci, hádáme se tady asi o dva dolary, jo, pojďme to nechat bejt a nechme mu to jako fíčko, protože on skutečně ten člověk je hodný, že tady stojí a mění peníze uh, turistům, který... Uh, Což je asi nelegální to nemám méně, ne, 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 nějak tam netvářelo. A ono, tam i ty další dny. <laughs> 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 ne, ne. Can we see your license before ne, we change the money? Jako, že tam samozřejmě jako podělají policie a i další dny, když jsme potřebovali měnit další peníze, tak už jsme nešli do té banky, oni měli prostě lepší kurzy. A nevypadalo to jako, že by je tam vyloženě nějaký jiný youtuberi s kamerou bastlili jako my tady v Praze, takže, takže snad to jako je v pohodě. Ale nevím, nevím. Čau, když pojedete. Jste a dneska jdeme honit místní ruličkáře. <laughs> Než pojedete, ověřte si to radši uh, na Wikipedii. Uh -huh. A co ještě nějaký jiný sankce? To byla ta hlavní? Uh, já si nevybavuju, že by něco vyloženě omezilo naše. Uh, tak jako ten. ten uh, Není tam jako infrastruktura postavená na ty naše naprosto západní zvyklosti turistický, kdy je úplně běžný, že si prostě bukneš hotel s telefonou a podobné věci hmm. a půjčovna aut a takové věci, tak to tam nebylo, což nás přimělo k tomu využívat veřejnou dopravu, kde já jsem nikdy v životě nezažil to, co jsem zažil prostě v iránských autobusech, kdy sedačky připomínají spíš jako business třídu Emirates, Emirates a jídlo připomíná prostě bylo to úplně famózní. Jako no, no to, no to není třeba vzpomínka na, to, na tohle. To bylo neskutečné, jako ty autobusy. Vždycky vždy je dobrý to vyprávět Američanům. když se bavíme o těch jako stereotypech, jak byste říct, you went to Iran, a řeky, yeah, yeah, vacation, jako, how, how was it? Jako, a já říkám, pretty good, how were the people? A much nicer than you. <tip> really? Jako, <tip> to říkáš? To říkám, bro, já to rád s oblibou říkám svojí rodině v Americe, že to jsou to ty jsi rád, hodně open. No, ale to je moje rodina, tak. Neříkám to do televize v Americe. No a nevšimli jste si, já jsem totiž teď um, na takový jako film právě o Iránu a tam se říkala taková zajímavá věc, že Iránky vlastně podstupují v plastickou operaci nosu, když chtějí ukázat sociální status. Jaký status? Soci, Sociálně, jakože že se mají dobře, aha, tak všichni aha. Iránky prostě dělají tu rinoplastiku. Jsme rinoplastika. A když, je, no, a když jo, jo. je to drahý v Iránu, ta operace, mhm. a že prej oni dělají všichni stejný nos, všichni stejný nos, na Michaela Jacksona se to říká, jakože takové asi trošku nahoru, a že holky, co na to nemají peníze, tak nosí jako náplast, aby to vypadalo, že jsou po hmm. operaci. Což mi přišlo crazy. Hmm. Hmm. <laughs> Není to téma, který jsme otevřeli. Tohle jsme, <laughs> <Toto> jsme <laughs> tam nezajímali, jsme byli 2016, no, tak já nevím, kdy tenhle ten trend nastal, ale to, jo, to, jsme, jako tohle jsme určitě nezaznamenali. Nice nose, baby. Chtěla <laughs> <laughs> jsem se zeptat, jestli jste se o to někdy pokoušeli to vyčíslit, to dobré jméno, pro, ne, kolik to stojí. Jsem si téměř jistý, že mi to řekl člověk z Institutu plánování a rozvoje. Ne, nevím konkrétně, který. Uh, doufám, že to zjistím. A ta debata se vlastně vedla v tom smyslu, jestli, jestli má městu záležet na tom, uh, jako jestli pronajme nějaký třeba prostor pro obchod, který tomu turistovi zprostředku jako dobrý nebo špatný zážitek. Nebo jestli, jestli má městu záležet na tom, jestli ho podvede někdo na ulici. Mm -hmm. A je to vlastně o tom, že ano, tomu městu na to má záležet, protože to dobré jméno nebo jako ta pověstí Prahy se asi dá vyčíslit, jelikož my investujeme nějaký peníze do toho, aby sem ty lidi jezdili. To znamená, pokud nějaká takováhle věc by někoho odradila, tak to asi může znamenat, že pak to město o ty peníze přijde. Což teď jako vlastně trošku pálím do vlastních řad, protože samozřejmě se může stát, že někdo se podívá na naše video o podvodnících ruličkářích a řekne si tam jako nepojedu, protože tam jsou podvodníci. Na druhou stranu, já si říkám, snad ten člověk spíš uvidí, že se takováhle věc jako a vyvaruje se jítím. A tak. Ne? Nechci to udělat díl, kde to spočítáte? To já na matiku teda hodně nejsem, takže nevím, jak já nech. A nebo je to fakt taková metafora spíš? Je to trošku metafora. Já dohledám toho člověka, který s tím přišel. Já myslím, že to vzniklo z nějaký schůzky, kde se o tomhle z tom bavili. A... Um, jako minimálně se dá spočítat, kolik my jako stát utrácíme za propagaci naší země. Mm -hmm. To nějaká částka je. A ve chvíli, kdy si řekneme, my tady na jednu stranu jako posíláme prostě miliardu, aby sem turisti jezdili, to znamená, uděláme někde jako billboard, teď to zjednodušuju v New Yorku, jako come to Czech Republic, it's beautiful. A bude tam fotka... Tvoje. Dobře. Bude tam fotka čistého Karlova mostu. Ano. A teď my budeme na Karlově mostě a tam bude... Nevím, bordel, teď to fakt to hrozně zjednodušuju tak si dovedu představit, že ten člověk pak s toho bude mít špatný zážitek, ale to on už stejně přijede a je to jedno, věc. To už asi já, tam jde spíš o to, jak se mluví o té zemi, nebo hmm. o tom městě, já to vnímám, máš jako Paříž a máš to jako zafixovaný jako uh, město lásky, hlavní město lásky, hmm. protože ti to tlačí jakýkoliv hollywoodský film, tlačí ti to jako písničkáři a Město na tom samozřejmě jako velmi, velmi jako vydělává, protože tě tam láká za těma romantickýma zážitkama. A ve chvíli, kdy budeš mít prostě nějaké město, o kterým se naopak prostě bude říkat, tak tam je to ať už třeba jenom přesně, jenom pro turisty, nebo je, ně, něco se tam stane, jsou tam špatní taxikáři. Tak když se tato pověst s nějakým městem jako povleče a bude s ním jako dlouho, tak to město tím bude tempět, protože ty lidi tam nebudou chtít jezdit. Stejně tak jako vlastně se řekne třeba Irán, řeknou se sankce a někdo se řekne, no tak tam přece jezdí, nebudu, Bůh ví, co bych tam zažil. Si myslím, že jako určitě to jako vyčíslet, takhle jde a ta dobrá reputace jako na té strašně záleží. A myslím, že to je vidět nejenom na městech, ale vidíme to na jakýmkoliv umělci, který může být, nevím, z něčeho jako ať už navčený, ať už vážně nebo, nebo ne. A, a ta reputace je strašně cená věc. Uděláte jeden přešlap a najednou jako všechno, co jste budovali, dejme tomu 20-30 let nějakou svoji kariéru, může být jako špatně. A u toho města, tedy turisti mají dneska obrovskou možnost, kam se vydat. A prostě když budou mít jako zafixováno, že Praha ne, že je to špatně, no tak pojedou do Benátek, pojedou do Říma, ty peníze utratějí tam. Jako. Stanou se tam ty stejné věci třeba, jo? to je jako věc druhá. Má pravdu ten chlopec. Ne, ne, ta reputace je fakt jako zásadní. A my chceme dělat tu dobrou a, a, ta, reputaci. a, a samozřejmě no. returning customers taky myslím. No určitě, určitě. Tak jako tady máme jako spoustu, bo, nebo ne, máme tady některé obchody, které jako vydělávají jenom na tom, že ten člověk tam je jednou a už se nikdy nevrátí. A to je taky špatně. My tady přece nechceme přiživovat nějaký stánky, do kterých se člověk jako jednou spálí, bude naštvaný, odejde, ten stánek stánkař viděla, fajn, dobře pro něj, ale ten turista bude mít špatný zážitek, ten bude dál vyprávět, ty peníze tam nenechá. Kdež to zajde do fajn restaurace, bude se mu tam líbit, budou se k němu hezky chovat, dá si dobrý jídlo, dá si dobrý pití. Druhý den tam klidně přijde znova, řekne to kamarádu, máš příště pojedeš do Prahy, stav se tam. To je přece jako mnohem důležitější pro chod toho města, pro tu existenci. My přece nechodíme do jedné hospody jako nárazově, ne, my máme rádi určitý místa, kavárny, restaurace, do nich se vracíme, za, nejenom za těma lidma, nejenom za tím, co nám nabízejí, ale aby jsme je podpořili. Tak nechodíme do té kavárny, protože nutně potřebujeme ten den kafe, ale tak chcem si tam třeba s někým pokecat. Chcem vědět, že tam bude prostě zase za týden, že to místo nám tam zůstane v tom centru. Um, napadá mě jedno místo, kde jsem byla jednou, už se tam nevrátím. Hotovost krč. <laughs> <laughs> Nech... Držíme palce. Kluci, nechcete natočit, a... nechcete natočit hra, jako hraný film, jako, jako a.k.a. Woody Allen Praha? Tak Honzík má za sebou už kariéru režiséra hrané tvorby Kriminálka Dalami. Hmm, amatérské filmy k dohledání na youtube.com. <laughs> Ale je Honzula to na vlastní témná, nebezpečí. Konzolovatem nástranka, běžec právě zastavil a začal hledat video. Zapomněli jsme na tebe, proměň, běž dál. Uh, Janku, já si pamatuju o nějakou kauzu před xx lety, kdy teď nevím, jestli magistrát nebo vyloženě nějak starosta, nevím který, a uh, chtěl podat žalobu na tebe nebo hmm. něco takového? Ne. Ne. Nějaký ne. soudní spor, že poškozuješ jméno Prahy nebo něco? Uh, chtěl to, byl to, nevím, jestli byl Radný. tehdy radní nebo asi to bylo radní. A, určitě to byl zastupitel a chtěl, uh, nevím dokonce, jestli to nepodal, to trestní oznámení na National Geographic za to, že si vymysleli reportáž, kde negativně mluvili o Praze. Aha, byl to, to s tebou nemělo nic společného? Mělo, protože to byl uh, irský reportér Conor Woodman, který, to natočil tu reportáž, zveřejnil zveřejnili, a Praze se to, nebo tomuhle pánovi, ano. jednomu konkrétnímu, a Lukáš Manhart, myslím, a se mu to nelíbilo, takže se rozhodl, že zažaluje tu stanici na základě nějakých informací, které asi dostal od městské policie, předpokládám. Ano. My jsme tu reportáž, která byla zveřejněna před přetočili, To znamená, my jsme s mým kolegou Markusem vyzkoušeli ty situace, které v té reportáži byly, a dopadli jsme ještě hůř. A s tím jsme ho konfrontovali a on nějak řekl, že to je podraz na něj. Mm -hmm. Nevím, to bylo za jaký jsme rok? Tam. To bylo 2013. Praha versus Praha? Mm -hmm. 2013. To znamená, že téměř 10 let. Mm -hmm. Co se to změnilo v Praze za tu dobu na magistrátu, na ve městě? To, to, tam se vyměnilo pár primátorů, nebo teda konkrétně dva. Tehdy byla primátorka. Paní Krnáčová už? už byla, hm? Jo, jasně. Paní, paní Krnáčová byla, byla primátorkou a vlastně pak se teda teď je pan primátor Hřib a volby jsou na podzim. Mm, a... To se změnilo jako. Ve města. Takže dobře, a pociťujete i na Praze? A ty taxikáři, co jsme teda, co natáčel pan Woodman, co jsem pak natáčel já, co přes natáčel, tak ty tam jsou jako pořád, to je jenom, aby bylo jasné. Takže se <laughs> jako, nezměnil vůbec nic za těch deset. Jako policie jich několik zatkla, uh, byl soud, oni dostali podmínky, já se s jedním poměrně často výdám, který uh, jako kápnul božskou a ukázalo se, že je docela normální člověk. Uh, dokonce jsme s ním točili rozhovor jo, to na, jsem, na to YouTube. Jsem viděla. Dlouhej, jo, jo, který má jako v hlavě docela srovnáno a je schopný o tom normálně mluvit, o tom, co dělal, ale jako plno dalších těch lidí, no, prostě dále jako stojí na té ulici, na těch místech a, a jedou to dál. A změnilo, změnil se aspoň přístup toho magistrátu? Tam není K těm moc problémám? co změnit. Ne. Uh, ne. Dokážeš, jako tam dokážeš si představit, že by je na tebe podali dnes žalobu? Nebo ne, to určitě zá... ne, je zraky ne. Tak tohle se aspoň změnilo. Ne, tak to nepodávali na mě, to podávali, ale bacha, to je složitý asi. Já sorry, na to nejsem byl úplně připravený. Uh, oni to museli dělat na základě nějakých informací, kterým dala městská nebo státní policie. To, bylo jo. Jako to, znamená, tam jako musel nějaký, tam musel někdo říct. Prostě hele, tady tahle scéna se nemohla odehrát v té reportáži. Jasne. Oni to prostě brali jako, že celý si to vymysleli, což prostě tak nebylo. Já už nevím konkrétně, která část té reportáže původní byla smyšlená, nebo údajně byla smyšlená a uh, jako jestli teď myslím, jestli se něco změnilo, furt na magistrátu funguje oddělení přestupků, samozřejmě nějaký městská policie má skvělý tým, což je prostě jako dezignovaná jednotka, která řeší jenom problémy s taxikáři pražskými, kteří, kterých nějaký malinký procentíčko dělá problémy, tak to samozřejmě jako dál funguje, ale takže jako, máte někoho, kdo dělá neplechu a máte někoho, kdo ho za to plácá přes prsty. Mm -hmm. Ale myšleno, myšleno, že se nezměnilo to, že by třeba někdo řekl tak a dost, já už nechci, aby tady prostě stál taxikář na zákazu zastavení v rezidentní zóně, kde nemá co dělat a nečekal na jednory v turistu, no tak to je furt stým. A je to úplně padný náhodou, dá se to vyřešit, že asi tak osmi vteřin. Mm -hmm. A, a kdybychom o tom natáčeli každý týden video, tak se to samozřejmě změní. Ale prostě ptát... před volbama. A tohle to jako reagování na to, co se děje v médiích, je prostě úplný shit. Omlouvám se. Jako je úplný shit, aby prostě politik reagoval na to, co někdo jako natočí nebo prostě napíše někam. To je přece úplně padný na hlavu. Jasně. Hm. To... Co? No co? to nedopadlo, ne? Oni jako nezažalovali? Nebo... Ne, to ne, jako ten Magoš nezažaloval, jako ten, ten National Geographic, no. to vůbec nevím, to asi ne, to bylo, jako to bylo tak to bylo šílený nápad, to bylo, bylo prostě... jako plácnutí jenom tak nějaký. Jako ten člověk reálně musel být jako zbavený smyslu, když ho to napadlo, že bude jako žalovat prostě National Geographic, že si to vymyslel. Kluci, kdybyste porovnali Krnáčovou a hřiba, a kdo je víc prospěšný pro Prahu? Hovař <laughs> mm no, tím, že třeba řekni, je, je, je no, cokoliv. Um, My jsme si řekli, že nebudeme os... se bavit o politice moc takhle před já bohužel reálně tohle nejsem schopný zhodnotit. A jako fakt, nemám, nemám jakoby udělaný nějaký svůj názor. Mám o každém z těch uh, primátorů nějaký jako osobní, který si mi podle mě jako nemá asi ventilovat. A ale jako skutečně zhodnotit, na to nemám dostatek podkladů, abych jako hodnotil jejich práci. Stejně jako bych nechtěl, aby hodnotili oni moje YouTubeová videa, tak já nemůžu reálně hodnotit to, co dělají oni. To si třeba myslím, že paní primátorka Krnáčová rozhodně nikdy žádný naše video neviděla a to neříkám jako v negativní formě. To i říkala podle mě nějakým tom rozhovoru. Mě to vůbec nezajímá. Což mi je zpětně sympatický. A ty na to máš, Janko, jaký názor? Žádný. A to teď z vás mluví novinařina, nebo jako nějaká, nevím, nějaký etický přístup novinářský, že nechcete říct svůj subjektivní názor? Myslím... Primátor nemá v Praze v podstatě žádnou jako moc. Není to diktátor, není to člověk, který může něco rozhodnout. Je to jeden ze zastupitelů, který jako zvedá ruku a hlasuje. Jasně, když mají koalici a mají většinu, tak jako to spíš odhlasují, ale jinak. Jakože on by měl fyzicky nějakou fakt jako moc, moc to nemá. Má teda trošku moc nad městskou policií, který by občas mohl něco říct, ale um, jako, to prostě je fakt velký město, který prostě velká loď, která pluje nějakým směrem a Myslím, že ten kurz nějak teď to Praha to není velkým město. Praha je obrovský město. <laughs> tak dobře. Tak vezmeme Prahu, dám ji takhle do Spojených států amerických. Kolikátý je to největší město? Já nevím. No tak jsme, ne? Tak řekla si, že Praha není velký město. No tak ve srovnání s New Yorkem a Moskvou. No, a. Takže jsou dvě. <laughs> <laughs> nevím, Singapurem, Dobře. <laughs> Praha, kdyby byla v Americe, tak je to desátý největší město Spojených států amerických. A to mě fakt nepřijde. A Praha je fakt velký město. Hezký, já to ještě dodám. Praha opravdu není malé město. Dobře, tak řekl, jsi něco... Uh... Promiň, bojuju za tu... Sp... <laughs> Boju za, za Prahu. Takže ty říkáš, že prostě Praha je velký město a já to neříkám, není, já to není, není, Podívej se na mapu. jedno jednoduché, není, jedna ku jedný. není jednoduché ho nějakým způsobem řídit. Ne, to, já si myslím, že ho nějakým způsobem řídí a že to, že nám tady prostě odteká kanalizace, funguje doprava, funguje všechno, tak je to dobrý. Jako já si, jako já jsem spokojený No ne, a ty, a, ty, a ty ne? Jako je něco s čím se seště... Já já miluju to. A, a takže vlastně Ale neznám je tak dobře jako vy. Hej, taky neznám dobře, nebo my taky neznáme dobře. To přece není pravda, tady hejbem na nějakém malém plácečku. Třeba u Žižkovi. Vím, že u Žižkovi vidíte hovno. <laughs> ano, to já, já bych si mohl nechal udělat tričko u Žižkovi, já bych hovno. Chtěl jsem tam na své um, No. Mně se líbí u primátorů, já jsem byl na skvělý, to je primátor, o kterém mluvit můžu a, a budu, Matuš Valo, primátor Bratislavy. A tam on má jako větší sílu, tam je nějaký jinak ten systém. A, Méně a de, demokratický. Méně demokratický možná. <laughs> a, ale bylo mi... Víc a, bylo mi sympatické, jak o tom městě jako, uh, mluvil. Že, to... že bylo vidět, že pro něj má lásku. Asi neřeknu nic konkrétního, yes. ale bylo vidět, že jako to fakt má rád. Že mluvil o Petržalce, což je jako sídleště větší než jižní město, nebo teď už možná ne. Jak to je, tam je jako vlastně hezký bydlení, že to není nějaký, kde to mluvil o, o tom... Jasně, kulturní. Mluvil o tom, jak vyparkoval auta z chodníků. na Slovensku se mohlo parkovat na chodníku, když jste tam nechali prostě průjezd 1,5 metru a říkal, jak na to šli jako chytře, že, že ty lidi mohli tam jako debatovat o tom, měli nějakou participaci na tom, jak to bude fungovat, jak se namalují ty čáry. Mm -hmm. a, jo, tak jako bylo, bylo, mi, bylo na něm vidět, že má lásku pro ty místa mm -hmm. a že jako ho to baví. Jezdíte do Bratislavy? Už jsme dlouho nebyli. Dlouho nebyli, ne. A měl výbornou větu, říkal, říkal, víte, co mají všetci rádi? Jako, jako všechny tím potěšíte. Jo? Prostě autičkáře, cyklisty, babičky, teenagery, hipstry, květiny. Já jsem po Bratislavě vysázel tulipán a všichni jsou nadšení. A je to přišlo tak strašně jako hezký. A říká, jo, jako to je docela legit. Prostě, když se někde něco rozkvete tak, tak všichni z toho mají radost. To je pravda, to je pravda. Ale já třeba do Bratislavy jezdím celkem často a úplně vidím, jak se to město rok od roku jako mění. K, k lepšímu. Takže mm -hmm. fakt je to příjemné město pro život. A nejenom centrum, ale jo, právě mm -hmm. i to okolí. A kluci, když jsem byla v pubertě, říkalo se, že Prahu řídí mafie. Byl to, byl to mítos? Jasně, že Prahu neřídí mafie. Jo. Jako možná je nějaká jedna ulička, kde pořád si nějaký pseudomafoš myslí, že ji tam řídí. Řídí leda tak prd. Řídí leda tak prostě svoje jako laciný auto. A, ale rozhodně to není tak, že by jako Prahu řídila mafie. Kdysi dávno. Kdysi dávno, tak já nevím, já jsem v 90. rozhodně tady jako nefungoval a nevím, jak to tady fungovalo, ale některé prvky se jako přenesly i do dnešní doby nebo ještě do nedávné doby. Typově přesně, že někde stojí auto, jako říká, tady stojím 30 let, já tady budu stát dál, mě tady ta ulice patří. Tak tak tyhle ty jako. A to není, ten člověk není mafián. Jako ten skutečný mafián, který prostě jako zabíjí lidi. Nevím, <laughs> já si myslím, že mafie ani nezabíjí asi úplně, ne, jako tak, často lidi Ale, ale tak Prahu fakt neřídí mafie. Ani neřídila nikdy. To nevím, to, to si pozvěte Pepíka Klímu a to, to jako. Tak není to tak dávno, co řeknul a poslední granát na, na příkopech, co to někdo hodil po tautu. To je co, to je 2004. No vy jste zmínili albánskou mafii, že vám někdo hrozil. Já si vzpomínám na kauzu, kdy tady v Praze zabili na, na Smíchově. To není... U Holubu. Nevím, u to, je, to, bude třeba 93. Ne? Kdy pak? To bude 2000 něco. Jo. No. Ne, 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 a ta zabude... pravděpodobnost, že zajde tramvaj, je prostě pořád větší, než že tě zabije mafia. Ne, že toho mafiána, hlavního té albánské mafie, že zabili. Jo, takhle. No no. Takže, Tyž konec. Je no, ty jsi se vás chtěla zeptat, tím to skončila. Ne, no, no, jo. okamžitá změna prostě. Tramvaj číslo 9 změnila trasu. popeláři mnohem víc v vyváží popelnice. A Prahu určitě mafie, jsou to konkrétní lidi, kteří jsou zavřený v takové speciální skříni, a teď vám o nich všech povíme. <laughs> Super, díky, díky. díky. Ať to tam najdeš na Kluci jste novináři? Částečně. Jo. Částečně, no, no. Kdy, kdy jo, kdy ne? když přinášíme nějakou informaci, která... Uh, Máte novinářské ceny? Jasně. Vidíš, to bychom jinak neměli. Máš pravdu. Máš. Jsi řidič? Ano, mám řidičák. Jsi novinář? Ano, mám novinářskou cenu. Um, ten rozdíl je v tom, když přinášíme nějakou jako faktickou informaci, která je není zabarvená jako osobním postojem nebo osobním um, um, jako názorem. To znamená, když říkám, jako tenhle tonik mě chutná tak na půl, <laughs> tak to není novinařina. Ne? Pokud ale říkám, tento tonik stál 54 korun v tomhle obchodě a v tom vedlejším stojí 254 korun, když mluvíte anglicky, tak to už novinaři ne, protože to jako je tam nějaký základ nějakých informací, které já přináším a jsou fakticky nezabarvený mm -hmm. uh, mým názorem. Mm -hmm. Nějaké emoce tam samozřejmě jsou, ale protože si myslím, že emoce nejde jako odstranit. Mm -hmm. Říkám to dobře. No, to by no, bylo špatně, se by... kdyby se odstranil emoce. Říkám to, jak jsi mi to řekl. <laughs> takže <laughs> takže na půl to znamená, že děláte děl, něco jako publicistiku. Prý. Je rozdíl mezi reportáží, kde prostě říkáme, tohle jsou jako příjemné hezčí náplavky v Praze a je rozdíl v reportáži uh, tím, jako, takových třeskavých témat. Nějakých třaskavých témat. No, uh, já narážím na to, že doma, ne. že um, Nevím, třeba, kdy, kdybyste pracovali pro českou televizi, tak byste nemohli spolupracovat s, prostě s vládní organizací, jako je třeba Czech Tourism. Aha. Myslíš si, že Czech Tourism si neplatí propagační čas na české televizi? To jo, ale bylo, že někdy to byla reportáž na spravu, do spravodajství, dejme tomu, tak je to zakázaný, to vím na 100%. To určitě asi je. Ale předpokládám, že ček turism se nějaký... pořad, který se jmenuje prostě Cestujeme, cestujeme po Česku. No kdy pak to nejde. To to jde. Jo, jo, Pepečko, ale to jako ty odlišuješ ty zprávy jako a potom nějaký zábavný pořád. Ano, a rozdíl, když jako v událostech večer je jako reportáž o tady hradu a zámku, tak ta není zaplacená, nemůže být zaplacená. To tak. chápu a souhlasím s tebou. Říkáš pravdu. Mm -hmm. a? Ta, takže? Ano. Takže přece, přece jenom nějaká novinářská etika je tam přítomná. Jako v tom spravodajství, že prostě když děláte objektivní reportáž do události nebo nevím, do události Jasně. komentáře, tak to tam nedáte. To z nějakého z nějakého toho novinářsko-etického <těk> pohledu. No ne, to, to tam ne, jako že by si mě Ček turism zaplatil, nebo nás, aby jsme řekli tenhle most v Praze je nejpevnější a on by se rozpadal, tak to nejde. Ale to jsou jsme... so, podle mě totiž dvě odlišné věci. My jako neděláme prostě reportáž jako do televizních novin. Nebo jako přijde trošku jako něco, co <laughs> jako jiným, a... jaký máme jiný, jiný ty. Jaký jsme měli poslední reportáž? No zajímá mě jenom, jestli jste se tím, touto otázkou vůbec někdy zabývali. No určitě. Naše... Jako otázku jako novinářské etiky. No, včera jsem mě na to ptal, když jsem byl ve škole. A... Um, co očekáváš? Nebo řekni mi, co, co... Ano, ne. A jestli se zabýváme otázkou novinářské etiky? Jestli jste o tom tak jednou já, diskutovali. Ještě vzrachy, no jako jo. pro mě to, že podávám nějakou informaci tak, aby byla pravdivá, abych ji měl vyfutrovanou ze všech stran, je jedna z nejzásadnějších věcí. Jako to, a to, to vidíš, že ti to jde. No ne, ale jako ne, tak protože to je uh, jako to je pro mě úplná jako samozřejmost a je téměř jako 99% jistota, že jsme někdy možná chybu udělali a že ji pravděpodobně určitě uděláme. Pokud to nastane, tak jako je naší povinností se omluvit, uvíc to na pravou míru, protože nejsme neumilní, nejsme jako roboti, i roboty omilni. Ale v případě, že děláme prostě reportáž, kde jako říkáme, tohle to je takhle a takhle, tak to, tak to tak, prostě je, my na to místo jede, my tu věc jako sledujeme, my tu věc pozorujeme, nepíšeme někde od stolu a prostě to tak je. A nikdy to Není jinak a neplatí nás za to někdo, aby jsme řekli právě mm -hmm. tuhle informaci. To rozhodně není. Jo. To jo. byl třeba příklad, kdy jsme dělali nějakou reportáž o bombónech, video o bombónech. A říkám, tady tyhle bombony jsou drahý, lákají to na děti, oni si trají na váhu, je to, hrozně drahý. A tady je obchod, který je levný. ta firma s tím na nás chtěla žalovat, protože byla přesvědčena o tom, že nás ta druhá firma zaplatila, jsme to řekli. Nezaplatili. Mm -hmm. My jsme prostě jako. To by, bylo, to by byl obrovský problém. Kdyby nás zaplatil prostě Starbucks, aby jsme říkali, jako, to je dle jejich kafe, to nejlepší, co si v Praze můžete dát, tak to bych se cítil jako úplný To nejde. A jak jste, jak jste, vlastně k tomu přišli? Tady k těm omezením nebo k té autocenzuře? Co ty nemůžeš se Dobře, nechat... tak no. není to autocenzura, auto já si myslím, že je, ale podle tebe není. A, a... Dobře, já se nemůžu nechat platit, platit někým, aby jako, abych hejtil někoho jiného. Ne, ne, já teď nemluvím o tomhle, no, to samozřejmě, no, no. ale spíš byste žurnalistiku nestudovali, co vím. Ty jsi studoval marketing, no, ty jsi studoval no. filmovou tvorbu, nebo no. tvorbu, tak to jste získali... Já jsem se já jsem se obor, který jsem měl reporter, promiň, teď mi to došlo. Reportér. No. Takže tě to na, ško na škole jako říkali, to, co, je, co lze dělat jako novinář, co nelze dělat jako novinář. no, i, za prvý, to nejsou jako pravidla, to není zákon, jo. Jako já ti třeba řeknu, co nelze dělat jako novinář, jo. Uh -huh. V reportáži zpravodajství pravodajství bys třeba neměla používat hudbu, podbarvovat reportáž hudbou. Protože to je jako vyjadřuje nějaké emoce, ty tím, tomu divákovi říkáš, teď buď smutnej, teď buď veselý, tady tohle je špatné, tady tohle je dobrý. Pusti večerní zprávy. Jako to je úplně běžná věc. A, a, teď se nebavíme o nějakém jako YouTube teď se bavíme o prostě tady nejsledovanějších televizích, který prostě tohle to dělají. Nebo že mají anketu a ptají se lidí, jak se jim to líbí a ta reportáž je točená v zimě a zatím těma lidma jsou, já nevím, stromy, nebo jako teď říkám úplně kokotiny. Dobře, tak uh, přicházíme přecházíme na... Ne, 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 pojď tohle se to <laughs> Přicházíme na platformu. Ne, no, vy jste mi jako odpověděli. Ne. Hlídáte to, víte, co je, Není. Ale já si nemyslím, že to jsou. To je jako, uh, jako bytí novináře. není jiná profese. jako je to, jako ty vůbec nerozumíš, protože no. spousta lidí no. vás vnímá jako youtubery. Jasně. Vůbec se nenapadne, že si hlídáte nějakou novinářskou no, takhle, okay. etiku. Okay. Já si nehlídám novinářskou etiku, já si hlídám pravdivost informací. Novinář není vo, nic víc profese než jakákoliv jiná profese, která v týdlenství No To, že se nenecháš zaplatit, to je etika. To tak je to nějaká je, Jasně, ale zároveň, jako já se nechávám, nebo my se necháváme zaplatit, my jsme nosiči reklamy, my děláme nějaký médium, stejně jako noviny, rádio, ten podcast, jako jakákoliv jiná věc. My jsme nějaký nositel reklamy. A je reklama, kterou dokážeme ovlivnit, a kterou ne. To znamená, když si na YouTube zapneš naše video, tak předtím běží nějaká reklama, tu my neovlivníme. A pak je nějaká, kterou ovlí dokážeme ovlivnit, to je ta, kterou říkáme v těch videích, a tam nikdy nemůže jako zaznít jako clash. Tam ne nikdy nemůže být clash. Ale pro mě ještě mnohem důležitější než ten clash je ta faktuálnost těch informací. Jako ta faktičnost toho, co my tam říkáme. Sorry, dobrý. Tak jsem to pořád. pořádku. tak no, na no, Dobře, dobře, ne, ne? Já, tak, takhle funguje náš život, jako, tak já něco natočíme, podívám se na tebe a říkám, že to je v pořádku. No, je to skvělé. Uh, probereme na platformě Hero Hero, jak funguje vaše spolupráce jestli dokážete sedět celý, celý den v kanclu když uh, jste odešli z televize seznám probereme samozřejmě téma peněz a téma lidskosti a hm, jestli se nějak snažíte hlídat svůj morální kompas, kompas v správném směru tak já si myslím, že jsme šli z malého média a šli jsme do mnohem většího média a ano, jsme youtubeři, ale nejsme jako youtubeři, že si někde natáčíme, já nevím, jak se namalovat prostě a říkáme jako svýmu blogísku, jako my máme větší zásah, než má prostě velký media house my jsme neměli nad svou šéfa, který by nám říkal, co máme nebo nemáme dělat. Měli jako, fakt velkou svobodu. Jako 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 pokud je otázka, jestli máme teď větší svobodu, nebo jsme měli předtím, tím máme ji furt stejnou. My mm -hmm. jsme si vždycky mohli točit, co jsme chtěli. Nikdy nám nikdo neřekl, musíte točit tohle nebo netočte tohle. Mesto. Takže to jako nikdy nebylo. Mě taz, děl, dělíte si peníze půl na půl? <laughs> ty a ty jdeš jako do toho, ale fakt. YouTuber prostě neznamená, že to je holka, která ukazuje make-up a kluk, který hraje počítačovou hru. To je prostě největší jako... Uh, milná domněnka. Je to prostě milá domněnka. A je tam prostě je ten... Cílem, cílem, toho, co děláme, je, a aby se tomu jako dařilo, abychom pomáhali lidem, aby to lidi bavilo. A jako, to se děje. A nepotřebuju u toho být vidět. Já vím, že stojím za tím projektem a to mi jako dělá to velkou radost. So here's my YouTube project. I'm gonna find a random idiot online. I'm just gonna like type a random name and I'm gonna make this asshole famous. Janek Rubeš. OK, let's do it. Ale včera, když mi prostě jako dědula, který, který mi prostě říkal, jako mě umřela žena a teď furt se křižuje a něco. A já jsem říkal, to mě samozřejmě jako mrzí, jako, ale to nic nemění na tom, že nemůžete tady prostě jako, jako okrádat lidi.